Dobrý den, paní Adamové, dneska tu máme našeho českého kamaráda a zároveň neandertálca El Petro 006. Let's do it, lidi, já jsem Petro. Ano, tenhle neandertálec má vlastní kanál a k tomu chcete jít, tak můžete jít na tuto stránku, kde dostanete 300 euro a dáte mu zároveň sub. Ale on dostane těch 300 euro, vy dostanete úplně hovno. Takže, dneska si zahráme Keep Talking Nobody Explodes. Pane El Petro, vy hráte tuto hru velice dlhší. Co tady je? Vlastně jde o to, vlastně pokud vlastně ono to tady to video vyjde zároveň i na mém kanále. Takže na mém kanále jsem já defuzoval bombu a Alexej mi četl manuál. A teď je to naopak, takže já mu teď se mu pomstím za to, co mi udělal na mém videu, takže se máš na co těšit, ty hajzle. Ano, je to pravda, já jsem to takhle postaral. No, Hodněkrát. to je slabý slovo, ty vole. Buď ticho, dobré, nie je to moje, když jsem retard. Každopádně, já tě zase vystřídám. Hra je o tom, že Alexej před sebou bude mít bombu a tam budou tlačítka, dráty a různý ty a on mi musí to popsat a já mu řeknu, jak to zneškodnit. A vlastně bomba exploduje, pokud vlastně náš časovač dosáhne 0, máme 5 minut, takže to je času dost. A nebo dostaneme vlastně, 3krát uděláme chybu, tak teprve pak to bouchne. Ano. Takže to je asi všechno, takže začneme, let's go. Na to. Takže otevřeme si tu, jedeme, že ježiši. Dobré, the first bomb, ne? Jo, the first bomb? The first bomb, yes. Dobré, description, Bombast. everybody has to start somewhere. Let's jump and hope doesn't end here too. Okay. Ty pičo. To dobré. Já se bojím docela, ty vole. This No to se budu smát spíš já, až vyletí do vzduchu. You are not allowed to look at bobble. Buzerante. Kde to jsem? 19:35. Kolik je, jaký je čas? Věcí mi ten track. Ty vole, on mi to trackuje čas. Už to začalo! Dobré. Takže, co tu mám? Mám tu, že... tu je... Dobré, mám tu, že abort, modré tlačítko, dráty a ukazovátko. Počkej, ukazovátko co? Ne, ty znaky. Znaky, ty seš idiot. Začneme znakama, pojď. Dobré, znaky, no. Dobré, mám tu také Cčko v kruhu. Mám. Také Ičko, taky Y, naopak má tam tu takovou čárku. Mám. Potom tu mám to Xko s Ičkem vnitř. Jo. Potom tu máme hvězdičku. Mám. Takže Cčko. Cčko, dobré. Xko. Xko, dobré. Y. A díky, dobré, to máme. Píči, nedáme na stůl, dobré. Teraz co, dráty? Dráty, kolik tam máš drátů? 1, 2, 3, 4, 5 drátů. 5 drátů. Jeden žlutý, dvě bílé, jeden červený a jeden modrý. Máš tam nějaký černý? Nemám černý. Nemáš černý. Nemám černý. Máš tam jeden červený? Ano. Je tam víc drátů je tam víc než jeden žlutý drát? No, je tu iba jeden žlutý drát. No tak to ne. Máš tam červený drát? Ano. Aha. Přestřihni první drát. Ups. Co? Píče. Špatně. Zlé! Ty koko. Počkej, špatně? Jo, to je špatně, ty debile. Ty vole, tak první drát, tak zkus druhý. Jej, no konečně, dobré. Jo, Teď je dobrý. tlačítko abort. Tak. Modré tlačítko abort. Abort, ty vole, počkej, ty jsi blázen. Abort. Počkej, co znamená abort, počkej, Já já to nevím, držet? Ne, já nevím. Počkej, vole, Google, vole, abort ty to není vygoogli. držet, 2 vole. minuty! Ne, Počkej, 3 minuty, promiň. přerušit, what the fuck. Dobré, co To je- mám dělat? To znamená přerušit. Co mám Tak dělat? počkej, dej mě chvíli. Pustit, ne, odpálit, to dám. Kolik že tam je, jaký že to má barvu? Modrou. Modrou, jo. No, Modrou barvu. Zkus to držet. dobré. Píče. Kurva. Držím. Modrý proužek. Modrý proužek. Pust to tlačítko, když je na odpočtu 4 v jakékoliv pozici. Takže jak tam máš ty tu bombu, tak teď třeba tam zbývá 5:43, čekám. tak to pust. Čekám, víš. To byla čtvrka, tak mám tohle, to je kokot. Jo. Yeah!
Bacha, je to první bomba. Co? Kámože, vole, teď ty budeš úplně v prdeže a jak já na to vyjdu. Allah Akbar! Tak to prdele. Kamo, teď vole, aby mi nedali ban za to, vole. Víš čo, ty, gratulace, že dobré si udělal, ty dostaneš ban. Free play, co je free play, to nechci. Dobré, teraz máme Ne, musíš something dávat... old, something new. Jdeme to, si. OK, let's go. Co ti říkám, vole, dál se dostanem, vole. Ty dostane na prdel. Dobré, no poukáž, co ty máš za to. Zasvíní svět, zasvět světla, ty mrtko. Dobré, no do prdel. To už se mi líbí. No, máme tu znaky, Nepovídej. dráty a GPS-ku. Jak GPSku, to jsou ty krouhy, nebo? Ano. No ty vole, tak čím začnem? No, tak asi budeme drátami. To vyzerá. Dráty, Tři kolik tam máš drátů? 3 dráty, 2 červené, 1 modrý. Červený, jeden modrý. Máš tam červený? Kokot, dvě červené, ty kokot. Tak nic. Je tam nějaký bílej? Nope. Je tam víc než jeden modrý drát? Je to iba jeden modrý. A je poslední? Ano. Tak ho přestřihni. Já už nevybuchl, dobré, znaky. Takže, OK. máme tu to Ačko s pérem, nebo co to je, vole? Já nevím, prostě Ačko s pérem. Jo, mám, Ačko s mám. pérem. Plus také očko, vole, očko s pérem, vole, další 2 péra, vole. Mám. Potom tu má, vole, trojuhelník s tými troma nevím, proč jaký mutant, vole, s tými troma sračkami dole. Jo, mám. Dobré, to je písané H s takovou čárkou dole, máš? No, Dobré. mám. No, co Takže, očko s kokotem. Ačko s kokotem. to prdele. To monstrum a háčko. Monstrum, ty vole, dobré. Teraz máme tu GPS-ku. Takže pamätáš si to, že ako sme to mali? GPSku. Hore máme A, B, C, D. Jo, prostě- že nahoře jsou písmena Ano. a podél strany jsou čísla. Tak mi řekni, kde jsou ty kruhy. Ty kruhy jsou na B2 a to druhé je na B6, ano. A já a moje sračka je na Počkej, jebetí. no, ne. Kdeže to máš? B2 a B6. Nahoře máš písmena a podél strany máš čísla, že jo? Ano, ano. No. No a já jsem potom, že na C. A kdeže je máš? B2, B6! Kurva. Dobrý, neřvi, vole. A já jsem na C5. C5. Já jsem na C5. C5. Ano. C4. A ten čtvereček je na A, B, C, D, F, Hele, F, A, dej mě F, chvíli, jo, počkej. F4, vole. Počkej, takže... jo, jakže si to říkal, musíš znova, vole, já jsem Já jsem na C5. Ty dva šulini, vole, ty zelený sračky. To je že na Počkej! Kámo, kde jsou ty kroužky pojebaný? Neříkej mi, vole, ten trojuhelník, říkej mi kroužky, kurva! B2 a B? B6. B, jako B, vole, baba, vole, nevím, baboš, vole, nevím, vole, baba Jaga. Jako... Baba Jaga, vole. Já nevím, vole. Počkej, B6. B6, ano. B6 mám a to druhý na B1, ne? B2. Počkej, jo, ne, co? No, Ten ne, druhý kruh se B1, nachází na B1. B1, ano, promiň. Ty seš kokot, vole! Já to tady hledám v těch schématech, já jsem si říkal, že to tam není, vole. No a kde seš? Já jsem na C5. C... 1 minuta! No, dobrý, a ten trojuhelník je? Na F
F4 vole, Alt F4 vole. F4 jo? F4, ano! No, tak, 42 sekund! dolů? Dolů. Zle! Jak to? Nevím, Já nevím, tak 40 sekund! pojebej to vole, to už nedáme vole. Ty vole. Ty jsi takovej kokot vole, já jsem se díval proč B2 vole, kde jsi to vzal ty vole. A ono je to B1, ty jsi kokot vole. Já si udělal kabum. A já jsem jít hore ty koko. Dobré, znova další bomba. Zasvít světla, pane bože, jedu se odpálit. Ržni. Takže, máme tu dráty. Ne, kde jsou dráty? Já jsem tu viděl dráty, vole. Dobré, máme tu znaky, GPSku a tlačítko hold. OK, začneme asi tlačítkem, ne? Oh, dobře, tak tlačítko. Je tu hold a je to bílé tlačítko hold. Jak hold je držet, že jo? Ano, ne ty koko. Jakou má barvu? Bílou. Tak ho drž. Držím. Bílý pružek. Počkej, a je červený barvy? Ne, je bílý farby. Píču. Jakýže proužek? Bílej proužek. Pusťte tlačítko, když je na odpočtu 1 na kterékoliv pozici, takže jakmile tam bude jednička. Máme to. Znaky. Znaky? Zase péro. Je tu taky podobně. Dobré. Máme tu. Co to? Něco jak omega. Je to omega? Nevím. Prostě také neplné prostě také očko a tam na konci, vole. Tady je taká čárka, tam má nožičky, vole, já nevím, vole. Prostě očko s nožičkama, já nevím. Vypadá to jak podkova. No, ano. Mám. Dobré, potom to je také retardovaná šestka. Mám. Také H s mekčeňom. Cože? H s mekčeňom. Zmekčen... Co? S mekčeň? Není to náhodou něco jak, vole... Č. Jako je hashtag? Ne, č, jako vole, žalud. To, co je nad žaludem, vole, jako máš... Počkej, že není to náhodou ň? Ne, vole, jako máš ž, máš prostě z a tam nad tím je něco, vole, taky taká fajka, vole, a to je ž. Hej, kámo, my asi vybuchneme, já nic takového tady nevidím. Také, dobré, prostě také háčko a tady je taká čárka dole. Háčko, what the fuck? Písané háčko, já nevím, co to je, vole. Počkej, to není háčko, to je nějaké enko, vole, to je emko, to je... Není to náhodou ň obrácený? Ano. To je debil, ty vole! Já se s tím tady hádám. No tak dělej, co je další? Svícen. No. Svícen, ty koko. A? No to je všechno, ty vole. A jsou 4 znaky, ty debile. No, boje 4, ty koko. Počkej. Retardovaná šestka. Jo, mám. No. Takže, retardovaná šestka. Jej. Svícen. Jej. Ň. Jej. A podkova. Jej. GPS-ka, keď se tvoje mama ztratí, no dávaj. Ježiš, to je to téma paměť, to je ta paměť, ne? Ne, Do kundy jsme já hovorím mrtví. GPS-ka, ty debile, já hovorím tu. Ty čtvorček. Jo, to je to, ne, s těma kruhama. Aha, No. sorry. Téma. Ty píči. Tak, kde se nachází ty kruhy? Ale takže já jsem v jednom kruhu a ten kruh... Jdi do píči, kde seš ty, kde jsou ty kruhy, se ptám, vole. Dobré. A, B, T, D, E. Dobré, jsem na E1. E1 a ten druhý je na C5. Takže první je na E1. Ano. A druhý na C5. Druhý je C5. Ano. OK, a ty seš? Na E1. Ty se nacházíš na E1, jo? Ano, na tom jednom kružku, vole. V tom jednom kružku. A ten trojúhelník je? Na E, nie. Ano, na E5. Nie, ano, E5. Na E5 se nachází ten trojúhelník, jo? Ano. Dobře, takže jdi doprava. Dobré. Teď dvakrát dolů. Dobré. Jednou doleva. Dobré.
A teď dolů, dokud nebudeš v trojuhelníku. Jej! Máš ještě 48 sekund. Co ještě? Co ještě? Nic, hotovo. Co? Vybaveno. Jsi posrast, ne? Defuse, ty koko. Dobré, možná si lepší navigátor, jak já. Kontinue. Jdeme další bombu? Jasně, jdem dál. Double your mana. Money, vole. Money, funny. W money, kam, tak to už pak jsme stejně, že jo? Ty pičo. Ale nám to jde, vole, já nejsem takový dysgrafik a dyslektik jak ty, vole. Dobré. Ty vole, to už je tolik, dobré. Dobré, co tu máme? A jinak lidi, co je sranda, tak Alexej byl tak blbej, že prostě my dva, já a Alexej, tak jsme prostě dvě vygumované postavy se potkali, vole. To jinak nejde, vole, popsat. Dobré, máme tu dvakrát dráty a dvakrát znaky a dva tlačítka, vole. To ty pičo, tak to máš stejný jak já. No, co dráty? Dráty, dobré. Jednou si 4 kabely. No tak říkej, jaký A barvy? 2 žluté, jeden černý, jeden bílý a jeden červený. Je poslední drát žlutý? Nope. Je tam červený drát? Ano, Jeden? ano. A je poslední ničí sice sériového čísla lichá? To já nevím, vole, já jsem tak debilní, že nevím. Tak se podívej, vole! A co je lichá číslice? No to je 1, 3, 5, 7, 9, vole. To myslím. 1, 2, 3, čo? Ty seš blbej 1, 3, 5, 7, 9, No, to jsou dobré, lichý, je vole. to... Raz, 3, čo? Raz, 3, 4, co? Co? 1, 2, 5, teda 1, 3, 5, 7, 9, seš debil. Dobré, je to na 5, no, je to na liché, no. Je tam 5. Takže přestřihni poslední červený drát. Zle! Cože? Poslední, vole! Cože, to bylo poslední? Aha. Je tam jeden drát modrý? Ne, Je tam více než jeden drát žlutý? ano. Tak poslední drát. To jsem prestrihol, vole, to byl ten červený. Tak druhý. Zle! Prdele! Tak nevím, vole, tak mě to přestřihni, vole. Allah. Já jsem Jsi vybuchl. proletěl? Ano. Jsi proletěl piču do atmosféry. Jsi jak raketoplán, vole. Nepíši. Mě dají vybouchnout, vole, někde do... nevím kde. Kde by mě dali vybuchnout? Dobré, jsem tu znova. Ty vole, no, aspoň organizované to tu má, vole. Tento týpek, čo robil jsem tu bombu, tak ten hrál Minecraft, vole. Je to vidno, to je to organizované jak jeho péro, vole. V trenkách. Dobré, takže. Tak říkej, vole. Ne ty vole, ale on to udělal péro, dobré. Dobré, takže. 2 znaky, 2 kabely a 2 bum bum. 2 tlačítka, to jsem chtěl povedať. No tak hele, tak asi začneme tlačítkama, ne? Dobré. Máme tu No. jeden, První tlačítko. také že žluté, bílé abort. Bílé abort. Abort a to je přerušit. Bílé tlačítko abort. Ano. Je tam prosím tě indikátor na něm napsáno jako anglicky auto. Zkoukni tu bombu a někde tam je indikátor a jestli tam je rozsvícený jako car, jako auto. Je tu seriál 0E2NN4. Ne, zkoukni to dál, jestli tam není indikátor car. Car? Není. Jo. Není. Tak ho drž. Drž to tlačítko. Držím. Bílý modrý pružek, modrý. Aj, dopíš. Jsi dobře, byl rozslepil, že si pleteš bílou Já jsem to modrou. trošku posral, jste pustil, dobré. Modrý, pust to je tlačítko, když je na odpuštu 4. žlutý proužek teď. Když je 5 na jakékoliv pozici. Dobré, tak si počkáme. Jej, dobré, máme to, detonate. Detonate, co jsi postras?
Červený. Je tam více než jedna baterie Ano, a je na něm detonate, odpálit, ne? ano. Tak to stiskni a hned pust. Hej, dobré. Tak. Co dál? Teraz Znaky? máme znaky a 2 kabely. Máme Tak znaky, 2 pojď. minuty. Znaky, pojď. Dobre. Bčko s takovou sráčkou nahore. Retardovaná šestka. Bčko. B ako baba, bude baba Jaga znova. No, mám. Potom retardovaná šestka. A Pčko Mám. ako Pavel. Pčko také a obrátené, čtvrtý. Tak obrátené. A to smajlíček. Jo, takže šestka. Šestka. Pčko. Pčko alebo Bčko. P. Dobre. Dále. B. Jej, máme to, dobre. Další znaky. Tak a druhý. Svícen, Cčko vole, Cčko s tou bodkou vnútri. Kolik máme? No. Bčko, Baba Jaga vole, znova to takové hovno a potom zase smajlíček. Počkej, a Cčko jako s tečkou normální Cčko? Ne, Cčko vole s tou Pčkou vnútri. Ale je to normální Cčko, není Ano, obrácený. ne, je normální, ano, je v pohodě. Jo. A takže svícen, Cčko, co dál? Ty koko. Dobre. Do piči, máme minutu. Svícen, Cčko, Bčko a smajlík. Takže svícen, Ano, smajlík, ano. Bčko, Cčko. Dobre, máme to. Dráty. 6 drátů, 1 modrý, 2... No prdele, 30 sekund! Jdi do piči! Čtvrtý drát dělej, přestřihni! Asi ty vybuch. Ne, vůbec. Jsi vybuch? Ne, proč by se... Já vybouchnout jednou Hele, solární explozí. teď vidím, vole, tam nějakýho kokota, vole, plamena mou prdele. Nejseš to ty? Ne, nevím. Nevím čo. Dobré, další bomba. Kámo, Další si bomba. představ, že bys vybuch, vole, a přiletěl za mnou, vole. No, pojď. Ty koko, co je toto? Co to piči je? Dobré, 2 dráty, 2 znaky, vole, a 2 tlačítka. OK, začneme drátama. Dobré. 3 dráty, 1 žlutý a 2 bílý. Je poslední drát bílej? Ano. Tak ho přestřihni. Zlé ty koko. Jak to? Počkej, není žádný, pokud žádný drát není červený, tak druhý. To není dobré, druhý. Jej, dobré. No, Další druhý kabel. dráty? 4 dráty, 2 žluté, 1 pičo. černý a 1 modrý. Červený tam není. Není. Je poslední drát žlutý? Ne. Je tam nějaký žlutý? Ano, 2. Je přesně jeden drát modrý? Ano. Tak zkus první drát přestřihnout. Je, dobrý klučina, dobré. Znaky. Ty pičo. O, Znaky, ty vole, tak pojď. hvězda. Cčko. Černá nebo bílá? Normální, vole, hvězda. Ale jaká vole, bílá nebo Dobré, černá? normální, vole, bílá, ty rasisto. Dobré, bílá. No. Cčko, obrácený a má No. toto Cčko, vole, tu bodku vnitř. Úplně otočený na ruby, vole, otazník. No. A potom očko s kokotem. Takže očko s kokotem. Jej. Tečko. No. Hvězda. Otazník. Dobré. Další znak. Ty vole, ten ti bude zvrácený jako. Očko s No, kokotem. dá. Očko s kokotem. Dobré, mutant. Cože? Nic, vole, mutant. No. Retardovaná šestka. Pčko jako Pavel, obrácený, No. černé a smajlíček. No. Takže šestka, Opět, Pčko, dobré. mutant, Jej.
Máme už jenom tlačítka. Jeden je hold a jeden detonate. Máme 2 minuty. OK, pičo, já jsem přejel. To je kokot. Tak. Tlačítko, jo? Ano. Takže je to detonate má jaký barvy? Červené. Červené, jo? Je na bombě víc než jedna baterie? Ano. Tak to stiskni a hned pust. Dobré, hotovo. Máme tu další hold. Máme tu další Hold, ještě to je držet, jo? A ne. Má červenou barvu? Ano. Tak taky, stiskni a uvolni. Jej! My to dali! Woo! Jupi! Woo! Ty vole, ty až mikrofon odjel, ty vole. Jupi! Ty kokot. Chudáci, vole, diváci, vole. Kámo, tam dáš warning, že za 3, 2, 1, jupi! A že byste varování. Co si tam mastíš, hej? Co si tam mastíš, hej? Au, to vole, jau, já si dal palec do... Dobré. Pane Petro, já si mám pocit, že už výbor treba ukončit, už jsme mali toho dost. Hele, ne? já mám pocit, že bychom si mohli zkusit, že co nás čeká příště. Ne, na srdci. Dobře, takže Dobře. takže já vlastním toto video, tak já říkám, kdy konec! Dobré. Ty jsi ale idiot. Dobré, takže dneska je konec hoší, dáš si vodku, dáš si víno, dáš si všechno. A ještě, co jsme si nedali, je vaši mámu, což jim musíme dále. Takže, dneska byl dobrý večer, dneska byl dobrý den, doufám, že ho máte i vy, já mám migrény a tento tu koko bude mít migrény ze mě zítra. S Bohem! Vole, už mám též, vole. Tak jo, čego lidi, čego? To je čekáš toto, vole.